Pro každého je katastrofa něco jiného. Tak třeba pro naší Evu je to špatná velikost zlevněného trika. Pro Tomáše se stup do druhé ligy a pro Lucii 2 kila navíc. Ale všichni do jednoho se většinou shodneme, že nad období velkých písemek to nemá. Od té doby, co s námi bydlí holky, je to všechno ještě mnohem horší. Protože, jak říká můj brácha Ondřej, nastal zvláštní úkaz, který není přirozený. A to ten, že my teď vypadáme mnohem hloupější než dřív. Ondra říká, že to je daný geneticky, že jsou to holky a s tím, že se nedá nic dělat. Ale já myslím, že to není spravedlivý, protože přeci není naše vina, že oni mají vlohy k učení od narození a už vůbec není fér, že táta to vůbec nechápe a zlobí se na nás. Naša škárny, to vás užije. Co z nás bude? Se bojím domyslet. Tomáš říká, že nás přeci nemůže srovnávat. Ale my jsme si na to už zvykli. Jenže to jsme netušili, že může být mnohem hůř. Komu jednou budík zazvoní, že je láska na čase, bloudí jako kichot na koni, zastavit už nedá se. Jen tuší, co hledá, klame ho zrák, nic neví, je věčný žák. On a ona dvakrát našli se, štěstí za dva mají mít, ale u nich navzdor matice sedmi má se násobit. A přesto, kdo doufá, těžko to vzdá, vážně necháš propadnout? No, tak záleží na tom, jak se budeš snažit. Vidíš, už se zlepšil. No. 4 by stačila. Hazarduješ se štěstím týhle rodiny. Ty víš, že na mě citový vydírání neplatí, tak pozor. Mami, jestli on bude mít 4, tak já chci samý. Uč se a nebudeš se muset handrkovat o známky. Ne, děkuju. Já mám nějakou žaludeční neurózu. To mám z toho, že jsem matka a učitelka zároveň. Udělám ti bylinky. Hele, to je Patrik, viď, na tý svojí nový motorce. Nazdár. Jo, už jdu. Eda koupil Patrikovi motorku? Ne, Eda, David. No, David. S Helmou, jasný? A na co má Helmu, když nemá motorku? No, kdyby se náhodou na mě usmálo štěstí, jsem samozřejmě připraven. S tím, co předvádíš ve škole, se štěstím moc nepočítej. Natož s motorkou. Ticho, prosím. Dobrý den. Dobrý den, celý den. Ještě než začneme, tak bych vás chtěla upozornit, že zítra budeme psát písemku. Jano, pojď k tabuli. Proč zase já? Budeme psát, vylejte si sešity. Napíšeme si větu. Po návratu ze školy vzbudila radující se Radmila Kocoura spícího. Tuhle šanci máme hlavně díky mě, pánové. Trochu jsem se s ní popovídal u snídaně. Ty jsi přesvědčil, aby nám dala další písemku? Za druhou pětku mě máma zabije. Co pak nechápete, že bydlím ve stejném domě jako ona? A vy, kam si dává? Top secret. Tyjo, to je vážně dobrý. Já vím, ale slova uznání nestačí. Co ti chceš říct? Potřebuju nový tenisky. Daruju mi snad v obchoďáku jenom proto, že tady ten blondiák mě má za génia. Tyjo, to je vydřiduch, on za to snad chce zaplatit. No vidíš, jak je to pálí, teď jsme tu géniové dva. Co se tam za děje? Ondro, tak pojď k tabuli. Tak pánové, pozor, vyletí ptáček. Sýr.
to je. Hele, co kdybychom si příště objednali salonek v nějakým lepším podniku? Co ti tady chybí? Nakládaný jermelínek, klobásky, pivečko. Člověče, já se ti divím. No, přátelé, já bych v tomto pro náš klub nejúspěšnějším roce rád poděkoval našemu drahému předsedovi, panu Plátkovi, za jeho obrovský nasazení. Co říkám? No, a jak jsem říkal, náš klub má dneska výborný manšaft, který má naději postoupit do divize, jak to napsali včera ve Sportu. Přátelé, ale nebyla to cesta snadná, byla dlážená potem a krví. Takže pro našeho předsedu třikrát hip, hip, hip! Co říkal? Hurá, hurá, hurá! Pane Plátku, my bychom vám jménem všech teď rádi předali něco speciálního. Ondříku, na co mi to bude? Pane Plátku, to jsou vaše staré kopačky, se kterými jste dal svůj poslední gól. Mysleli jsme, že byste je rád měl. Pane Plátku, hodně zdraví. Co říká? Abyste byl zdravý. Jo, zdraví. Zdravíčko. Podívej se na něj. Zase se vytahuje před mladejma. Koupil mýmu klukovi motorku a nic mi o tom neřekl. Co si o sobě vůbec myslí? No, co když se mýmu klukovi na té motorce něco stane? Prosím tě, nech to bejt, ať si kluk užije. To stejně nevyřešíš. Sanitku, rychle! Znal jsem si, že hospodka je zavřená. Co pak se tam děje? Ale nějaký výročí toho jejich čutacího spolku. Aha, fotbal to je hra. Když máš narozeniny, ani si nevzdechnou, ale když můžou lítat za Mernou, to je něco jiného. Zdeno, ty buchty jsou výborný. Díky. Ty si nedáš? Ne. Dík. Taky jsi všimla ty její diety. Ona mě tím umoří. Mami, no, nech toho, mě vážně není dobře. Tak dík doktorovi. No. Nejsi už nejmladší. A navíc, ten náš vypadá jako Antonio Banderas. Ale mě nic není, já jsem jenom trochu ve stresu a navíc jsem to 4 dny nedostala. Prosím tě, mami, nemůžeš si sednout? Tady pořád něco šudláš. Cože? No já jsem tak šťastná. Prosím tě, nech toho, to by mi tak chybělo, to by bylo to poslední. A Honza to ví? Vy jste se snad zbláznili, co by měl vědět? Uklidni se. Já ho nechci zbytečně strašit. Ale jaký pak strašení? Bude rád? Rytmě. Ostrov. Pokladů. Co tady děláš? Co to je? Co, tohle? Ale to nic, jen jsem hledal ponožky. Jo, ty jsi hledal ponožky? Tak ty si myslíš, že jsem úplně blbej. Roztáhni ruce, roztáhni nohy, hned. Já jsem nic nevzal, vážně, tati. Já ti všechno prominu, jen když přestaneš podvádět a začneš se učit. Tati, vždyť já jsem vážně hledal ponožky. Pak jsem si všiml těch desek a jen chci, aby si na mě byl pyšnej, stejně jako na Terezu a Evu. No, tak jestli mi chceš udělat radost, tak se začni učit a přestaň podvádět. Ty jsi sám říkal, že každý nemůže být chytrý. Pojď sem. Že to neřekneš Luci, že ne? No. No. No, neřeknu, no. Padej se učit. Jestli tě přistihnu, že se flákáš, tak si mě nepřej. Večer tě vyzkouším. Pořád musím myslet na to, jak nás učil fotbalový finty. Jako by to bylo včera. Jo by to byl řekli. Vypadá ještě dost dobře. No, zas tak dobře ne. Byl přece jenom už dost starý. Ale vám to zas až tak nevadilo, ne? Cože? Ale všichni věděli, že ty a Honza si s Plátkem děláte, co chcete. A prosím tě, nesnaž se zabírat, jo? Ale tak tohle to nebudu poslouchat, jo? Ale no tak, nedělej se a uznej, že jste klub celou tu dobu využívali. Dělali jste si přes něj reklamu na hospodu. Obědy pro mužstvo. Odevšad vám z toho tečou prachy. Prachy? Jaký prachy, prosím tě? Vrazili jsme do klubu takový peníze jako nikdo jiný. Promiň, Stando, promiň, ale je to naprosto evidentní. Ty se staráš o finance klubu, tvůj brácha je trenér, synovec je kapitán mužstva.
takový trochu rodinný podnik, viď? Hele, o co ti jde? Já jen, abyste věděli, že s novým předsedou už nebude tak jednoduchý klub dál vysávat, víš? Tak tohle to si pěkně přehnal. Myslíš? No. Já bych řekl, že jsem ještě hodně mírnej. Hele, vypadni nebo... A však ona se pravda ukáže, dřív nebo později. Nazdar. Idiot namyšlenej. Revoluční rok? Je 1800... 40. O? 8. Pojď prdo kosu! Au! Tady se nedá spát. Tak co, užíváte si? Když ono je to hrozně těžký. No, když se to naučili jiní, tak to snad zvládneš taky. Čemu nerozumíš? Tak třeba... Ostrov pokladů. Nacházel se několik mílí od pobřeží. No. No tak to je jednoduchý, to je přece podmět a přísudek, jo? Tady se nedá soustředit. Na tož spát. No tak hlavně, aby si se soustředil potom při té zkoušce. Bez obav. Co nechápeš? Je to jasný jako facka. Nacházet se, to je sloveso. No jo, nacházet sloveso je. Ale co je se? Co je se? No se, to je taková jako k tomu taková příloha. Ale tati, to je doplněk. Příloha je k masu. Dej mi tu učebnici, prosím tě. Ty bys popletl Komenskýho. Takže, když je sloveso v přísudku... Ondro, už to skoro mám. Jenomže... Já myslím, že nacházet bylo přísudkové sloveso. Mlč, už to skoro máme. Když je sloveso... Tati, já už jsem ospala, jdu spát. Ale počkej, no přece toho teď nenecháme, když už jsme skoro u toho. Když je sloveso... Dík za odvoz. To je škoda, že už musíš jít. Nechtěla by se se mnou učit třeba. Tak se uvidíme zítra. Dobrou. No, dobrou. Už se učit, ale už se... Jezus, už ty... Trochu odpočinu, víš? Aha. Tak co film? Vy jste teďka s Patrikem takový velký kamarádi, viď? No, tak trochu. No nic, tak já tě zase nechám studovat. Tak dobrou noc. Počkej, tohle mi stejně nepomůže. Jak to? Prosím tě, můžeš mi říct, jak ty jsi vůbec dostal do třeťáku? No tak různě. Taháky, kamarádi, opisování. Jo, takhle. Hele, a víš, co je to fotografická paměť? Co? Tak to je strašně jednoduchý, jo. Já ti to vysvětlím. To si prostě ty data spojíš s určitou událostí z tvýho života, jo? Mm-hmm. Tak třeba 1492, objevení Ameriky. Krištof Kolumbus. No, výborně. Tak si to rozdělíš na 14 a 92, jo? Jo. Stalo se ti něco důležitého ve 14? Poprvé jsem se oholil. Aha, tak to je velká událost. No a 92? Olympiáda v Barceloně. No vidíš, tak ty dvě věci spojíš a máš to. Jo, aha. Takže moje první oholení a olympiáda v Barceloně dává dohromady objevení Ameriky. Co? Dobrý zprávy? Jo, to je od Martina. Aha, já jsem myslel, že jste se rozešli. No, my jsme si spíš dali takovou malou pauzu. Aha. Takže ty a Patrik... Neblázni, prosím tě, Patrik je kamarád. Aha! No, my jsme pořád s Martinem. Akorát je prostě hloupý, jak on je tak daleko, no. Ale teď mě pozval na víkend, tak snad to bude dobrý, no. Tak to je skvělý, ne? Mhm. Ostrov pokladů? Podmět. Přesně. A předmět? Tati, já už to chápu, jsme tým? Jsme tým. Proč chceš mít samý jedničky, tak nebudeš mít žádný kámoše? To je tvůj názor. Co mají jedničky, nemají kamarády? Ne, protože to jsou špetí. Hele, tak já už půjdu. Cestou si dám opáčko. Ahoj. No, já nechci, děkuju. Ten kluk se vážně učí. My jsme nad tím seděli do 4 do rána. Tak nechceš?
Ne, dík. Neměla bys jít k doktorovi? Ne, to nic není. Nechceš mi o tom nic, aspoň něco říct? Třeba ti můžu pomoct. Jde o jednu kolegyni z práce, jí necelých 40 a myslí si, že je těhotná. No, to musí být dobrá kolegyně, když máš kvůli ní takovou neurózu. Co je její manžel? Manžel? Hm? Ten o tom ještě neví. Co myslíš, jak bude reagovat? Jo, to nevím. No, už je hodně hodin, pojďte. Musíme jít. Ahoj. Tak, aspoň na cestu. Ahoj. Nechce, díky. Ty ses vážně celou noc učil? Samozřejmě. 1769. Mm-hmm. Rok narození Napoleona Bonaparte. 17 máš věk a 69 napadá ti něco? Ani ne, tak ahoj. Předpokládám, že jste zapomněli na pravidla písemné práce, tak vám je připomenu. Kdo bude opisovat nebo pomáhat opisovat, má za pět. Kdo bude používat taháky, dostane pětku. Kdo bude mluvit, dostane pětku. Používáme propisku, ne tušku, nejsme ve školce. Kdo ji bude používat, dostane pětku. Ne vychytráci. Strhnu mu jeden bod. Kučerová. Trochu ty taháky zmodernizujte, to už to bylo. Připravte se. Můžete otočit test. Teď. Máte na to 45 minut. Ani o vteřinu víc. Co je? Co se na mě tak šklebíš? Nic, nic. Neříkala náhodou Soňa v poslední době, že jí není dobře, nebo tak něco? Nevšiml jsi z něčeho? Ne, nevšiml. Ale znáš, že ženský ty mají pořád něco. Akorát v poslední době trošku přibrala. No, já ti přečtu tvůj horoskop, jo? Cože? Zrozenci v tomto znamení. Prosím tě, ty ani nevíš, v jakým jsem znamení. To je jedno. Zrozenci v Edově znamení se dnes dozví, jestli nebudou rodiči. Breaking news z první ruky. Pánové, to je síla. David kandiduje na předsedu. A tohle jsou nový dresy klubu. No já se na to... No tak jestli kandiduje on, tak já taky. Co ty na to? Dej mi panáka. Ty vole, ty jsou fakt hustý. Pěkný design. Jo, mají zvukovou komoru, jsou lehoučký, tiší. Máš zboží. Odprestni prcku. Na kluci. Větnej rozbor. Já to tušil. Ty vada, to píšeme za 20 minut. To by nenapsal ani můj strejda, ten byl na vejšce. Ale Popelkovo, co tý mamče tak jde? No hele, já nejsem žádná Popelka. A ona není moje mamča. S tímhle testem nemáme žádnou šanci. Škoda, že neznáme správní odpovědi, co? Ty ho máš. No, řekněme, že bych mohl, ale samozřejmě by to trochu poupravil cenu. Ty si vydrži duch. Už nic nemám. No dobře, tak dneska budu obzvlášť štědrý. Dejte, co máte. Vůbec nic. Ticho. Nováčku, myslím, že pro tebe test skončil. Běž ven. Pěkně jsi mě naštval. Tak, odložte pera, čas vypršel. Steinlery, děláš si ze mě legraci? Červená tuška. Dva body dolů. Tomáši, chybí ti jméno. No tak, šampione, mám ti hláskovat, jak se jmenuješ. H-O-R-A-K-O. Abych věděla, kdo propad, víš? Chodem, už
může být pravda. Další miminko, zase plínky, blinkání, prdíky, žádný spaní. Já už jsem na to starý. Co vlastně ti Lucka říkala? A to neřeš, tatíku. No tak, jedem, kluci, rychle. Edo, jsi na mojí straně, jo? No ne, podívej se, Vrána jde s Davidem, to je jistý, jo? Mě podpoří brácha, takže rozhodne tvůj hlas. No tak, já nevím, já jenom, jestli se na něj můžu spolehnout. Ano, jistě, přece bych nevolil mýho šváru. Určitě. No, jistě. Já tomu pořád nemůžu uvěřit, že nejsi rád. Vždyť je to dítě, měl by si skákat radosti. No jo, vlastně. No. Budu mít dalšího prcka. Ale ode mě to nevíš, jasně? Neboj se, hrob je proti mě drdna. Zdravíčko, pánové. Ahoj. Slyšel jsem, Standu, že prý taky kandiduješ. No, já jenom nechci, aby takový jako ty, rozumíš? Všechno, co jsme vybudovali, poslali do háje. Zlob se, ale já si myslím, že to není nic pro tebe. Ale prosím tě, jdi se bodnou. Takže, potřeboval bych od tebe malou laskavost. Nepodíval by ses mi na motor, pořád to zlobím. Pořád na mě sahá, dává mi pusy na krk a včera mi dokonce přines kytku, to neudělal už nejmín 2 roky. No tak to není jen tak. Buď má ženskou nebo dluhy. S tou ženskou mě to taky napadlo. Vem si koláč. Musíš teď víc jíst? Nechtěj, abych byla ještě víc hysterická, prosím tě. A co Honza? Protože když jsem byla těhotná já, tak ten, komu bylo nejvíc zle, byl Eda. Už jsi mu to řekla? Tak snažila jsem se, byla jsem nenápadná. Řekla jsem, že jedna kolegyně z práce si myslí, že je těhotná, že je necelých 40 a... Cože? No, tak samozřejmě zjistil, že se jedná o mě, že jo? Není žádný blbec. No, tak to nevím. Teď si třeba myslí, že těhotná jsem já. A pak to vyslepičil Edovi a proto ty kytky. Myslíš? No, jasně. Víš, že to je možný? No, jasně, chlapům, co neřekneš přímo, tak to nepochopí. Holky, ale Edovi ani muk. Ať mě rozmazluje a ať mi nosí kytky. Eva Krátká. No to je hrůza, co tu předvedla. A co ta holka myslí, teď nemá půlku testu vyplněnou? Eva, to není možný. Tak to má za 5. To nechápu, Eva nikdy nic neskazila. Soňo, nemohla bys jí dát pár bodíků navíc. 4 by nám úplně stačila, viď, Luci? No. To by nešlo. A další překvapení? Tomáš! Je. Ahoj. Ahoj, Soňo. Ahoj. Co pak, něco nového? Jo, tady. Tomáš za 1? Ty jsi loni neprodal? Ne, rozmyslel jsem si to. No a teď se mi na ní doma jen práší. Norton S2, půl litr z roku 1959. Tak co tomu krasavci chybí? Nestartuje. Ale jestli nemáš čas, tak... Nestartuje? Co možný? Poslouchej, jak vrní. Je úplně perfektní, to je muzika, viď? Takže je v pořádku. No fajn, aspoň ji můžu klidu prodat. V naprostým pořádku. To jsem rád. A ty ji chceš vážně prodat? Ale u mě jen rezne. Budu radši, když se dostane do dobrých rukou. I kdybych na to měl tratit. Zase Štýrka. Ta mě zabije. To tvoje matka, ne? Tak to zvládneš. No právě. Tak jí zahraj na city. No to by se to říká, když máš za 1. Já vím. No tak na tréninku. Čau. Ahoj. Hele, tak co? No, já za 1 a ty za 5. Nebo spíš naopak, viď? To je bezvadný, no. Počkej, tebe to mrzí? Hele, tak jestli chceš, tak já zajdu za Soňou a všecko jí to řeknu, jo? To bys udělal. Ne, prosím tě, nech toho, to byla sranda, já nechci, aby si nic říkal. No já to myslím vážně, jestli chceš, já za ní za jídlo všechno řeknu. Jediný, čeho bys tím docíl, by bylo, že bysme tu 5 dostali oba, to má cenu. Nebuď blbej. No a co ty? Mě neřeš, z příštího testu mám za 1. Fakt? No jasně. Neboj, stejně mi to nikdo neuvěří.
Jak to? No protože mám jedničku poprvý v životě. Co to bylo? Tak sluníčku, tak nepij tolik. Tak. Uděláme si spolu luxusní víkend, jo? Vyrazíme si do kina na nákupy. Takhle se chová od té doby, co si myslí, že jsem žádná. Jestli bude pokračovat, tak nás rozhoduje. To je dobrý. Ale volba předsedy. Oni to prožívají, jako kdyby to bylo do parlamentu. Mužský. No jo. Stando, prosím tě, napiš to na mě, jo? Jo, jo, jo. Ahoj. Ahoj. Edo, tak pá doma. Papá, Soničko. No jo, fotbal, to je mužský vesmír, hold. Filipe? Jo? Filipe, nezapomeň, že zítra odvíráš ty, my máme tu volbu. Nechci přijít pozdě na svý vlastní zvolení. Jasně. Já se ještě jednou. Jo. Hele, luxusní, co? Podívej. Získal jsem 10% slevou na teplákový soupravy pro naše kluky. Ty budou koukat. Jo, dobrý, dobrý, no. A jak to bude s dopravou? Dopravou, no tak jako vždycky. Můj brácha, ty, já a naše auta. Ještě ty se tváříš, tak jaký bychom mohli pronajmout letadlo? Letadlo ne, ale minibus. Podívej se, David říkal, že pronajme nějaký větší auto, abychom mohli trénovat i na jiném hřiště. Jsou sliby zoufalce, člověče. Bez tvýho hlasu nic nezmůže. No, podívej se, můj švára je sice idiot, ale co se týče organizování a plánování, tak na to je machr. A má prachy. To je to, co klub teďka potřebuje. Ty jsi dělal dlouhou dobu finance klubu. A šlo ti to dobře, no tak to dělej dál. Cože? Co teď klub potřebuje? Tvůj synovec a můj syn, hlavně. Hele, kolik ti ten David dal? Co by mi měl jako dávat? Já o tom prostě přemýšlím. A nechtěj mě rozesmát, jsi normální zrádce. Měl by se stydět. Já? Jo. Ty bys ses měl stydět. Pořád jenom, abys něco ušetřil. No. Ale já ti něco povím. Z tebe jednou bude velmi bohatá mrtvola, ale na pohřeb ti nepřijde ani noha. Hele, vypadni, vypadni a už se nikdy nevracej, ty. Hele, tati, já jsem ti chtěl... Co já jsem ti chtěl, já. Co ty? Co je s tebou, jak se máš? Jak oslavuješ ten úspěch? No, nechal jsem svolat tiskovku. Ale nech toho, prosím tě. Já jsem ti říkal, když se chce, tak to jde. A pro pilného studenta? Náležitá odměna. Tyjo, tati. To není fér. To když já mám jedničku, nedostanu nic, ani nový tričko. Jasně. Ale to si snad ani nezasloužíme. Ale prosím tě, je to z druhé ruky, není to nic moc, ale jezdí to docela dobře. Ty ne, nemáš představu, jak jsem na tebe hrdej. No, tak to jdeš vyzkoušet. A s Helmou teď budeš už i spát. Tak dík. No tak řekni mi to, já pochopím cokoliv. Nikdy si neměla horší známku, než je dvojka. Mami, prosím tě, nic mi není. Máš nějaký problémy? Co? S klukama, nebo... Eva, pojď sem. Nebereš drogy. Co? Ano, mami, uhodla si. Já myslím, že jsem úplně zhroucená a měla bych si promluvit s psychologem, nebo možná radši rovnou s psychiatrem, že? Mami, je to jeden test, to se jednou stát muselo. Tak fajn, ale do Brna nepojedeš. Mami. Cože? No budeš se učit. Lucie, no tak, nebuď na ní tak přísná. Buď tak hodný a nepleť si do toho, jo? Mami, mě je to jedno, ale já prostě do Brna pojedu. No tak to se teda ukrutně pleteš, protože já jsem tvoje matka a já o tom budu rozhodovat, kam jedeš a kam ne. A do Brna se prostě nejede, konec diskuze. Tečka. Jasně, chápu. Takže ty taky začínáš používat tyhle ty nesmyslný zákazy, které jsou v tomhletom domě zvykem, že jo? Jo! Tak co, jak to dopadlo? Totální výbuch. Prosím tě, jak je to možný? Toto bylo tak těžký? Já myslela, že to mám dobře. Já jsem to přesně podle toho, jak jsi mi to vysvětloval. Vážně, tati. S tím podmětem, zájmenem, přílohou. No, ne, přílohou ne, doplňkem příloha je k masu. Mrzí mě, že jsem tě zklamal. Já jsem ti to špatně vysvětlil. Ale tati, jak bys mi to mohl špatně vysvětlit? Já nevím, možná sluce spatla a opravila mi to špatně.
Kromě toho nevím, jestli na mě Lucie není zasedlá. A jak tohle můžeš říct? Je to pravda. Je mi to líto, jen jsem ti chtěl udělat radost. Máte jít dolů na večeři. Svezu vás tam motorkou. Hned budeme dole a půjdeme pěšky. Odjeď. Takže jak dlouho budu bez kapesního? A proč bys si měl být bez kapesného? Snažil ses, to je hlavní. Chtěl jsem ti poděkovat za tu motorku. Fakt je skvělá. Takže kdybys něco potřebovala, třeba někam odvíst, tak si klidně řekni, jo? No, dobrý, no. Akorát, že já si myslím, že bychom měli říct pravdu. To si děláš srandu. To je to jediné, co teď nemůžeme udělat. Včera, když jsem to chtěl říct, tak si mě zarazila a teď? Viděla si tátu? No jestli se tohle dozví, tak to s ním sekne jak se starým plátkem. No super, no. Akorát, že já jsem nevěděla, co z toho bude, rozumíš tomu? Já do toho Brna prostě jet musím. No tak tam jít příští víkend, kdy tě má rád, tak to pochopí snad, ne? No to teda nepochopí, buď tenhle víkend nebo nikdy. Ty sakra vůbec nechápeš, o co tady jde. Dobře, nebudu sobec, já si s tátou promluvím. Co je, Patriku? Na. Co je? Haló? Ne, děkuju, prosím tě, půjdu pěšky. No, děkuju, nazdar. Hele, jestli držíš hladovku, tak já jsem s tebou. Co je? Pořád se zlobí? Ale to s tím testem musela být jenom nějaká malá nepozornost. Mám říct Tomášovi, aby před tou další zkouškou to s ní probral? Ne, to je dobrý. Naši kafe? Ne, děkuju. No a co ta tvoje kamarádka? Už řekla manželovi, že je těhotná? Já myslím, že on musel být jako na trní. Ještě ne. Ona se totiž bojí jeho reakce, víš? Vážně? Já myslím, že každý chlap by měl být nadšený, že bude mít prcka. Nemohli byste mi někdo pomoct s tím domácím úkolem? Jasně, Klobásko, pojď ke mně, uděláme to raz, dva. Tak co pak tady máme? Jo, tak v hnízdě je 8 ptáčátek. 3 z nich odletí, vrátí se 4, no tak to je naprosto jednoduchý, to budeš jenom sčítat a odčítat ptáčátka. Pak odletí 2 a vrátí se jich 5 a potom... Tak, počkej, znovu. Tati, určitě víš, co děláš? No jasně, když celý život nedělám nic jiného, jenom sčítám a odčítám. Ale tohle nejsou hnízdě, piva, ale ptáčátka. Ukaž, radši to udělám ve škole, nechci to mít špatně jako Ondra. Honzo, jsi OK? Hm, jsem v pohodě. Hele, no tak jsem tvůj brácha, stalo se něco? Já jsem pokazil Ondrovi písemku z češtiny. A jak pokazil? Já jsem mu s tou přípravou chtěl pomoct, jenom že jsem to špatně pochopil, tak jsem mu to špatně vysvětlil. No a co Lucka ví o tom, že je to tvoje práce? Ty jsi dostal kouli od vlastní ženy. Snad si na tebe nezasedne. Pánové, já vůbec nevím, proč vám to vykládám. Tady přece nejde o Ondru. Tady jde o to, že si teď myslí, že jeho táta je úplnej blb. Hele, buďme realisti, ten kluk by to stejně neudělal. Ať s tebou nebo bez tebe, to vyjde na stejno. No dobře, ale mě mrzí, že jsem mu nedokázal pomoct, rozumíš mi? Ale... Prosím tě, hele, tyhle ty brýle si tady nechal včera Eda. Dáš mu já, že uvidíš? Sem stejně chodí každý den. No, já myslím, že sem teď delší domů nepřijde, víš? Jo, tak vy jste se pohádali. No. Tak ukáž. Ale já vás znám. Za 2 dny budete stejně sehraná dvojka. No, to si teda nemyslím. Co jste si pro Boha udělali? Já nic. Já jsem jenom poznal, že je proradná krysa. Jo, kvůli tomu, že chce hlasovat pro Davida. Stando. Ty prodáš člověka, ty zradíš kamaráda kvůli nějaký funkci. Jestli chce být David předsedou, ať jim klidně je. No, tak dobře, tak ukáž. Já mu je dám sám. Já věděl, že jsi dobrák. Patriku! Nejsi tam sám! Tak co, Honzo? Jak to jde? No, zkoušíme nový formace. No jo. Co ty tady děláš? Ale přišel jsem se podívat na kluky, jak jim to jde. Jasně. Za chup přijde, hejtní kostrou si poslední!
Ten kluk dělá pořád ty samé chyby. No tak pánové, soustředíme se a makáme, makáme! Promiň, asi je trochu rozpluju, viď? Ale v neděli přijede do Bříž, ne? No to mi ani nepřipomínej, to vůbec nevím, jak dopadne. Klukům to dneska vůbec nekope. A je třeba jim důrazně říct, aby nehráli tak zataženě. Aby se víc tlačili do otevřených prostorů. Co? Ne, možná bychom to mohli zkusit s Patrikem v záloze. Tomáš na hrotu a tam ten kluk chce kousek za ním. Ale vůli máme. Je to jen větší tak na bránu, to je všecko. A ty víš, jak z toho, viď? No tak já osobně bych teda hrál spíš na čtyřčlenou zálohu, víš? Jednoho útočníka a jednoho podhrotovýho hráče, který bude sbírat odražený balóny. A ještě nějaký geniální návrh? To geniální, nevím, jako, ale Zachary hrál spíš napravo. Na levačku je totiž úplně levej. A libero na to bych se úplně vykašlal, to už se dneska vůbec nenosí. Všichni do sprchy! Nech si ty svoje názory. Trenérem jsem tady pořád ještě já. Promiň, no. Je, náš nový předseda se na nás přišel podívat. No, ale zatím to ještě není jisté. To závisí na předsednictví. Jak myslíš, tu Dobříž musíme v neděli porazit. Jestli chceme vyhrát, musíme lidi tlačit hned od zhora, aby se nedostali k balónu, jasný? Zachu, pojď. Zachu, ty prosím tě, ty se držíš zapravo. Zachu! Lidi. Viděl jsi tohleto? To snad není pravda. Já ti musím něco říct, víš. Co je, Tomáš? No, jde o tu motorku a o ten test. Ale neboj se, nejsme sice nejbohatší, ale motorku z druhé ruky si dovolit můžeme. No, jasně, ale... Běž se vysprchovat, nechci, aby ses nachladil. Promluvíme si potom. Tak dobře. Hele, brácho, kandiduj na toho předsedu. S Edou to nějak urovnáme. Vážně, tam se mnou nemusíš chodit. Já vím, co mi řekne. To víš, že tam s tebou půjdu. To je věc nás obou. Ano. Můžeme taky na konzultaci. Ale... Prosím, pojďte. Posaďte se. Ondro, každá věta je za 2,5 bodu, ale ty jsi měl špatně to nejdůležitější. Přísudek a předmět. Honzo, já si myslím, že bychom mu měli pořídit doučování. Nebo ho můžu učit já, co? No dobře, mám to špatně. Doučím se. Polepším se. Tiše, sedni si, teď mluví Lucie. No, to ale zdaleka není to nejhorší. Tvůj test je na chlup stejný jako test tvých 3 spolužáků, kteří ho neudělali. Takže když příště budeš chtít opisovat, tak si vyber někoho chytřejšího. Jenomže já jsem vážně neopisoval. Aha. Sedni si. Nemůže to být náhoda? No tak to by ale byla hodně velká. Jak mi potom Ondra vysvětlí, že jo? Podívejte se. Věta zněla. Ostrov pokladů se nacházel několik mil od pobřeží. Ondro, jakou otázkou se ptáme na podmět? Co? No? Kdo? Lucie, můžu se na ten test podívat? Samozřejmě. Aha. No, my už budeme muset jít, Lucie. Neudělal to, no, to je celé. Není co řešit, já z toho vyvodím důsledky. Stalo se něco? Nechtěl jsi si to se mnou celý projít? Ne, to je v pořádku. Uvidíme se doma. Pa. Fajn, pa. Já bych řekl, že si otázky toho testu věděl o den dopředu. A taky vím, že nejseš jasnovidec. A to už vůbec nemluvím o tom, že vy 4 výtečníci jste měli testy identický. Můžeš mi tohleto nějak vysvětlit? No je to divný, vy. Něco mezi nebe. A zemí. Ty Ondro, ty víš dobře, že ti odpustím hodně věcí, ale ne lež. Já vím, neměl jsem to dělat. Rozhodně jsem na to ani neměl myslet. A já jsem si myslel, že jsi ten test neudělal kvůli mně. Jsem se dokonce cítil provinile. Jediná vina, kterou budu cítit, je ta, že ti tuhle tu štětku nacpu rovnou do pusy. Otevři. Otevři. A co ty tenisky? Dobře si rozmysli, co mi odpovíš. Koupil jsem si... Koupil jsi si je za peníze od svých kamarádů, který ti dali, protože ty jsi jim prozradil otázky testu. Mám pravdu? Jo, máš. Já už vážně nevím, co s tebou mám dělat. Lžeš mi.
Podvádíš, Lucí. Handluješ s kamarádama o peníze. A to ti je 11. Co budeš dělat za 5 let? Myslíš si, Bůh ví, jak seš chytrej, viď? A pyšnej, pyšnej na sebe seš hodně, viď? Ne, ani trochu. Vážně. No já teda na tebe taky ne. Řekni mi, co dělám špatně? Je mi to líto. Je mi to vážně moc líto. Pověsím Luci za do průvanu. Ondro! Dobře, takže jestli není nikdo proti, budeme hlasovat jako vždycky zvednutím ruky. Je nějaký dotaz? Jo, než začneme, tak mi dovolte, abych zapsal hlas svůj a hlas Davida. Víme, pro koho jsou. Čili Honza? Já hlasuju pro svého bráchu Standu. Já pro Davida. Takže to máme. Stanislav 2 hlasy, David 2 hlasy, nerozhodně. A Eda? No Edo, musíme to dneska rozhodnout. Já hlasuju pro Standu. Výborně. Takže to máme 3 hlasy a 2 hlasy, čili novým předsedou fotbalového klubu se stává rozdílem 1 hlasu Stanislav Horák. Moment. První rozhodnutí, který jako novej předseda udělám, bude, že podám demisi. No počkej. No ne, tak já děkuju všem, kteří pro mě hlasovali za jejich důvěru. Ale svoji funkci předám tady svýmu protikandidátovi. Víš jistě, co děláš? No naprosto. Hele, David má peníze, tak ať je vrazí do klubu, ať mají kluci tepláky a tenisky zadarmo. A taky ten autobus na ty nedělní tréninky. Takže přátelé, teď vás všechny zvu do hospůdky na jedno pivo. To druhý už si platíte sami, jo? Edo, pojď taky. Na. No, Filip na ně omylem šlápnul. Nakupovat vždycky my. Protože bychom jinak umřeli hlady. No a protože na nás vyšla řada. Musíme se střídat. Vy nechcete pomoct? Díky. Pojď. Ahoj, Martine. Čekej, jak se máš? Co? 3, 2, 1. Teď. Tak ukáž. No, hele. No jo, na památku. Ty jsi stejně blbej, abych se nikdy nepřiznal. Ty hry, to nemůžu jebě udělat. Ty jsi hroznej scout. No tak čau. Na tréninku. Cože? A odkdy děláš vedoucího? No tak tomu nerozumím, protože včera bylo ještě hrozně důležitý, abych do toho Brna jela. A dneska je ti to jedno, jo? Jasně, výborně. No tak tomu rozumím, super. Čau. Hele, Evo. Co? Já jsem se rozhodl, že to o tom testu řeknu, takže tu motorku vrátíme, jo? Motorka? Proč mě tady nechala? Zůstal jsem sám. Evo! Evo! Evo, neblbni! Evo, ne! Evo, co blázní? Evo, ne! Evo! Co děláš? Strháme. To já vidím. Ano, tak připijeme si, aby to naši kluci v té dobříši aspoň trochu slušně zvládli. Jo, promiň. A na toho nejlepšího pokladníka v dějinách místního fotbalového klubu. Hele,
Na bejvalýho nejlepšího pokladníka, jo. Jo, a taky na tu motorku, co si měl aspoň pár hodin. A na mý dítě, který budu mít? Cože? Neplně a kdy? Jo, to já nevím, Soňa to přede mnou tají. A jak to teda víš? Od Honzy, řekla mu to Lucie. No řekla mi to, tak to je nepřímo, jenom to tak naznačila, že jedna její kamarádka z práce bude, představ si, ve 40 těhotná. Počkej, a nic víc si neřekla? Ne. A ty si fakt myslíš, že mluví o Soně? O kom by teda, jako ty, prosím tebe... Honzo, jak jsi starý, tak jsi blbej. Ty to vůbec nechápeš. Ty jsi nepochopil, že se ti s tou kamarádkou snažila naznačit, že mluví vlastně o sobě. Já jsem blbec. Luci, sorry, já se na to... No moment, a co... A Soňa, každý ráno je jí špatně a do ničeho se nevejde. Myslím tě, 70% ženských v tomhle věku se nenarve do honský sukně. Pardon? Tomáši, co je? Edo? No, můžeš teda pro nás zajet, jo? No já ti to pak vysvětlím. Jo, a vem dodávku, prosím tě. Potřebujeme naložit motorku, jo? Jo, čekáme. Čau. No. Vydržela pár dní, ale stálo to za to, co? Ale jsem ti ještě nepoděkovala. Ale hlavně, že jsem nedostal ničím do hlavy. Tou kytarou to muselo bolet, co? No tak hlavně, že nehrál na kostelní varhany, nebo na trombón. Ani nevíš, jak mi to udělalo dobře. Fakt? To bych ani do tebe neřekl, že máš takovou páru. Stejně vypadal jako hajzl. Já vím. Ale no tak... Já jsem to tak nemyslel. Víš, já jsem prostě tak pitomá. Já vůbec nevím, proč za ním dolejzám. Navíc ani nespívá dobře. No, to přímo příšerně úplně. No, tak zase tak příšerně ne. Já prostě vůbec nechápu, proč jsem kvůli takovýmu... ...vole takhle zblbnul. To víš. Ty jo, dost. Dost trápení kvůli klukům. Já prostě přestanu přemýšlet a vyspím se s prvním, který ho potkám. Jsi stejně tak strašně prýma. Brácha. Já jsem si vždycky takovýho přála, víš, tak... Jenom bys to věděl. No, ty jsi taky skvělá. Ségra. Ale jo, Filip má určitě pravdu. Lucie mi to řekla do očí a já jsem to prostě nepochopil. To není možný. Edo, Lucie má už 3 dny problémy se žaludkem. Ona mi dává znamení, že bude mít dítě. A já idiot nic. Tak proč jsi mi říkal, že jsou na těhotná? Já už jsem se začínal těšit. Promiň, já nevím. Proč ženský nemůžou mluvit přímo? Já znám Soňu moc dobře a jedno vím jistě, poslední dobou je divná. Já nevím, no, je to na ní vidět. Co? Kde jsou ženský? No, nevím. Tomáši? No? Postaraj se o ty párky. Obsazeno! Co tam děláte? My víme, že tam máte těhotenský test. Ještě nic nevíme. No, tak nám aspoň řekni, která z nich to je. Lásko. Budeme mít 4 čata. Ale test si tentokrát dělala Lucie. Teroristko. A já už jsem se tak těšil. Vážně? Mm-hmm. Tak dobře, no. Tak pojď. Jo.
taky odejm. Tak jak dopadl ten test tvé kamarádce z práce? Je negativní. Zklamaná? A ty? Trošku. Už máme 5 dětí. Já vím. To není málo. Víď? Jo, a ten ostrov pokladů, to není předmět, ale podmět.